events. 27 hearts beat. Čau, tady Pau. A Lubo. A vítám vás u nového videa. Dneska natáčíme v Ústí nad Labem. Další pokračování, šílený víkend tady s tím šilencem, jo, takže... Pojedeme bomby, jsme v Ústí nad Labem, další zastávka Mercedes-Benz Action Tour, takže máme za sebou celkem dlouhou jízdu, kolem 6 hodin jsme jeli asi zase autem. Asi tak nějak, no. A je vlastně sobota, máme za sebou teď už první show, včera jsme akorát přijeli na hotel, ten hotel byl hodně v pohodě. Jo, ten byl luxus. Ten si ještě ukážem dneska. To jo, a uvidíte na pořádnou show ještě. OK, tak jdem na to. Tak jdem. První nákup, Pavlíku, co si koupil, Lukáš? Fantu, kapesníky. No, tohle mě zajímá. A žiletky. No na co? Ty vole, dívej na to podpáží, ty vole, ty potřeba holit, vole. Jsem nestíhal. No, jo, no. Příprava před show. No. Jdeme se oholit někde do obchodňáku tady na hajzlu. Radši se podívej na sebe, jak vypadá. No, já to nemůžu. Parkour lifestyle. Ty člověk, dělej. Dělej, ty se teď ho. Dělej. Dobré, to nemusím natačet. Oho, se prostě úplně bude kutat. Kámo, to bude stačit normálně červený nos. Má červený nos asi klavu. Děláš za šaškárny, ty parkour neumíš. Hoš, já vám řeknu, já jsem trikér. Ne. OK. Vidíte ten ksík. Tak, teďka si objednáváme nějaké poličko. Kámo, je to bílý ten normálně. Sex on the beach. Takže Kožák si dal tady sex s tou paní. Co na to řekneš? Jaký byl ten sex? Pítí, ty vole. Aha. Jo, pítí. Pítí. Já si dám pítí. Dívej. Čau, holky. Budete v televizi, budete na Prýmě.
co, jak se cítíme? Po druhé show? Ty, já jsem normálně hotový. Kur, já nemůžu. Hej, já jsem zjistil, že ty si normálně jenom stěžuješ. To právě mluví. Ty Tercel před chvílou si mi říkal, že tě bolí všechno. Jo, bolí. Bolí, no. Jo. Já jenom říkám, že to je maras. Je to maras. Je to masakry, fakt. Ale dělej, co tě baví. No. A hlavně to nedělej pro peníze. Kašpar za volantem. Kámo, to je hustý. Pauza. Pauza. Takhle vypadá naše pauza. Takže je pravda, že parkour je opravdu pro každého, takže tady předáváme slovo teďkom ze stánku Mercedes-Benz a místo naší show bude show tady k Michala. Pojď ještě něco. Výborně, výborně. A potlesk všichni, prosím. Autogram Jára za chviličku, když tak, jo? Hubu, dať. Jo, tě zářu, chovej se normálně. Já tě zavřu, no, ti říkám. Stavej, vole. Tak jo, máme to. Tady s klukama jdeme na hladovku, na kávičku. Kde to je, co proje? To se proje tady v Ústí. Jdu tady prozkoumat. Na tramvaj. Na tramvaj. Místní kouty. Vidíte, jo? Tady bude kvůža? Tak ukáž. Dělej ale. Rychle, udělej ho. Dělej. Jo, se nezdáš, chlapče. Tak já si udělám, tady stojku. Kámo, já bych tenž udělal asi. Tak počkej, tak já dobře. Natačíš to? Jo. No, nic moc ti řeknu. Teda každý párek. Počkej, blbečku. Blbečku, počkej, máš tam lampu. No, tak ty jsi frajer, vydržel jsi tam 5 sekund. Hej lidi, 5 sekund a hlavně, že má zazna v hubě. To je handstand jak cip. No, zase dole. Není síla. Není síla. Konec. Co to je za žabáka? Jo, dobré. Jo, dobré. Přijeli jsme na benzinku, natankovali jsme a je tady strašně pěkná slečna, no, jako prostě prodavačka. Lubovi se moc líbí. Jo, Košák už tě neviděl. Já jsem ji ještě neviděl. No, ale já myslím, že by se taky líbila, je fakt šikovná. Takže teďka a zjistil jsem podle lístku, že se jmenuje Šárka, takže jdu za Šárku a jdu se jí zeptat na Instagram. A teď vám řeknu, to bude jenom o Instagramu, tak uvidíme. Jdeme na to. Šárko, můžu vás vyrušit ještě? No. Když vám ukážu salto dozadu, dáte mi Instagram? Ne. Dobře? Ani za milion. Ani za milion? Ne. A dva? Ani to ne. Šárko, já vás pomozím autem, můžu dát Instagram. Tak jo, další náročný víkend je za náma. Přesně tak, ale řeknu vám ještě jednu věc. Co řekneš? Já jsem ti neudělal nic špatného dneska. Fajn. To nevadí. Normálně já musím něco udělat. Příště. Ne.
příště. Ne. Nebylo moc času, tentokrát tahle zastávka byla moc náročná. Vyžadovalo si to dost času, všechny přípravy, dvakrát jsme balili, dvakrát jsme chystali překážky a všechno. Já se s váma taky loučím. Bylo to super. Vidíme se v dalším videu s Paulem. A děkujem za to, že nás sledujete. Sice točíme totální kraviny, nemá to hlavu ani patu. Jsou to těžké nesmysly. Ale třeba někdy uděláme nějaké normální video, kdy si dáme fakt záležet a nebudeme točit jenom hovna a tady tyhle ty trapné a nesmyslné vlogy. Ale jsme rádi, že to sledujete a že se bavíte. Tak se mějte, čau! Ona byla krásná, jsi zamilovaný. Ona byla moc fajná. Ty pičo, to natočím.